Přichází recitátor, který kouří 80 cigaret značky Klea denně. Už můžem, no, no, no. Petr Bezruč, Ostrava. Sto roků v šachtě žil, mlčel jsem. Sto roků kopal jsem. Petr Bezruč, Ostrava. Sto roků všichni všetci žil. Petr Bezruč, Ostrava. Petr Bezruč, Otrava. Strava. Sto roků šatě vymlčel jsem. Sto roků kopal jsem. Zdole ramení. Zvali mi. Chléb s uhlím beru si do z roboty jdu na botu, přijdu na jí strmý, přijdu na jí strmý. Kurva, mě to dneska roztrhá.